Tečka. Ze začátku nebyl nic víc než tečka. Malý černý bod na horizontu, jehož prázdnota mě brzy měla pohltit. Sotva znatelný v proudech horkého vzduchu nad rozžhaveným asfaltem. A přece bylo jasné, že na obzoru něco je. Nebylo o tom pochyb. A jak se k tomu moje auto blížilo, to začalo dostávat tvar. Opravdu chceš začít zrovna tam? Jo? No dobře, ale je to nuda. Cože? Čemu nerozumíš na slově nuda? Co to takhle vzít od začátku? Tohle snad není začátek? Ne, No ale takhle jsme se poznali. což není začátek. Strašpitel, baba, poseroutka. Dobře, dobře. Začnu teda od začátku. Děkuju. Obávám se, že pro vás nemám dobré zprávy, pane Coxy. Naopak, špatné zprávy. Velmi špatné zprávy. Posaďte se. Podejte mi ruku. Počkej, tohle neřekla. Zdáte se být nějaký nervózní? Můžu vám nějak pomoci? Sklenici vody? Tak dost. Nech toho. Nebylo žádné držení za ruce, žádná sklenice vody. Nech jí říkat, co doopravdy říkala. Dobrá. Máte amyotrofickou laterální sklerózu, pane Coxy. Cože mám? Amyotrofickou laterální sklerózu. Jinak také Lou Gehrigovu chorobu. Lou Gehrigovu. Nemůžu mít tuhle nemoc. Prosím, Říkám, že nemůžu mít tuhle nemoc. proč byste nemohl? Jak to jde, Charlie? Ahoj, Nel. Dobře, myslím. Právě jsem začal. Prima. Kdybys cokoliv potřeboval, budu vzadu u prádelní šňůry. Dík. Kdyby tě rušila čerpadla nebo Ne. něco, tak Určitě nebudu. dobrá. Hodně štěstí s tím tvým příběhem. Jede po mně. Můžeme se vrátit k příběhu? Nepřijde ti to trapný? No co, jak dlouho tady nikdo netankoval? 3 dny. A ona se pokaždý tváří tak hrozně starostlivě, aby tě nerušila čerpadla. Jako kdyby venku stála kolona tanku. Prázdnýma nádržema. Voli, Co? vrátíme se k příběhu? Dobrá, kde jsme skončili? Říkám vám, že nemůžu mít tuhle nemoc. Proč byste nemohl? Co pak to nechápete, doktorko? Já dělal jsem všechno, jak se má, rozumíte? Dával jsem si pozor na to, co jim. Snažil jsem se, abych neponocoval. Lidi, co žijou zdravě, čeká dlouhý a zdravý život, no ne? Nikdy ano, ale nikdy také ne. Když jste za mnou před 2 týdny přišel, slíbila jsem vám přesně tím, co vám je. Nedá se to léčit, že? Ne, ale Takže všechno to zakopávání a ten třes rukou bude horší. Bude se to horšit a horšit, dokud zatím ještě nepředbíjeme. Existuje řada léčebných postupů. Dovolte mi vám... polovina aspoň lidí, některé- kterým diagnostikovali tuhle chorobu, zemřela do 18 měsíců, že? Správně. Jak to víte? Poslyšte, nejde to, nemůžu. Prosím? Říkám, nemůžu, omlouvám se, musím jít. Co jsi dělal potom? Vyšel jsem z ordinace. No, jasně, ale tak do práce ses nevrátil. Ne, Takže jsi prostě sedl do auta a jel, jo? přesně tak. Představoval jsi tu starou paníce, co bydlá naproti. Jaká se z ní stala troska. Jak se doslova ztrácela před očima, jako toaleťák rozmáčející se ve vodě. Tohle se mi nestane. Ale ano. Ne, Tvoje máma byla dobrá sousedka. Pomáhala jí. A ty s ní, pamatuješ? Držel si tu lžičku u těch roztřesených rtů a... tak dost! Nevrátím se tam. Nemůžu. Sedl jsi do auta a jel. Až do prostřed pouště. Aniž bys měl tušínka. Ani ponětí. Až ses dostal na státní silnici, na 10. A hnal si to koní se sluncem v zádech. Není to fér, že? Celý život se snažil dělat všechno správně, jak se má, hrát podle pravidel. Ale bývala doba, kdysi dávno. Jaká doba? No, nechtěl jsi být náhodou spisovatel? Chtěl. A byl jsi dobrý. To byl. Jenže najednou vzdal se, stal se redaktorem. Myslíš, že je to takhle jednoduchý? Bál se z prohry, viď? Stal se s redakturkem a pomalu se koukal, jak tě opouští sen jeden po druhém. Pěkně rychle se s nám zařadil, protože to správný člověk udělá. Nevyčnívá z řady a plní rozkazy. Protože ví, že za všechno se jednou zaplatí. Jenže Jenže pak zjistí, že s tebou život vyjebal.
A místo Hemingwayových románů Lou Gehrigova choroba. Jaká ironie. Není to fér. Co pak život je fér? Není. Takže Takže jedu. následující ráno. Stále ještě řídíš. Ano, Jsi k smrti utáhnej. to jsem. A brzy ti dojde benzín. Každou chvíli Jenže v tom najednou se na horizontu objeví tečka. Ze začátku nic víc než tečka. Malý černý bod na horizontu, jehož prázdnota mě brzy měla pohltit. Sotva znatelný v proudech horkého vzduchu nad rozžhaveným asfaltem. A přece bylo jasné, že na obzoru něco je. Nebylo o tom pochyb. A jak se k tomu moje auto blížilo, to začalo dostávat tvar. do háje, toho nikdy neomrzí na ten pitomý zvonek vyzvánět. Co myslíš, že potřebuje teď? Nevím. Zase vyzvání. Samozřejmě. Už dlouho? Ne, právě začal. Na jejím místě bych mu ten zvonek vrazil pěkně hluboko do prdele. Voli. No, jenom by si zakašlal, už by to zacinkalo. Můžeme se vrátit k příběhu. Jo, jasně. Takže kde jsme byli? Yes. Jak jsem se blížil, začínal si dostávat tvar. A najednou jsem tu byl v celé své kráse. Ztracený uprostřed pouště. Přesně jako ty. Přesně jako já. Takže si zastavil Ukrajince. A ty jsi nastoupil. Dík. Nemáš zač? Takže ty jedeš nikam? Zdá se. Já taky. Máš to u mě. Nikdy jsem tohle nedělal. Co? Neberu stopaře. Neva Charlie, všechno jednou poprvé. Tak počkej. Neříkal jsi mi hned Charlie. Ale ano, říkal. Ne, neříkal. Sakra práce, Charlie, souhlasil jsem s tímhle jenom proto, protože chceš ten svůj pitomý příběh sepsat. Chápu, že chceš, aby po tobě něco zbylo, než skonáš, ale pokud mi do toho budeš furt skákat, tak se ti na to vykašlu. Já jenom chci, aby to bylo správně, víš, tak jak se to Věř stalo. mi, takhle to bylo. Říkal jsem ti Charlie hned od začátku, jenom si z toho nevšiml. Dobře, dobře. Myslí si, že je s ním v místnosti můj mrtvý manžel. Aha, vážně? Tak zatím. To není její mrtvý manžel. Kdo? No, s kým ten dědek si povídá, to není její mrtvý manžel. A kdo teda? Kdo myslíš? Chce zmrzlinu, tak kdybys chtěl, tak je vzadu v mrazáku. Díky. Charlie? Co? Prokaž mi laskavost. Až se ta krasavice vrátí, tak zeptej si jí, proč pořád měním povlečení, i když nemá žádný hosty. Dobře, zeptám se jí. Tak, můžeme se vrátit k příběhu. Yes. Takže sedíme oba dva v autě ve strašném vedru a nemáme páru o čem si povídat. Takže, co děláš sám uprostřed pouště, tady, sám, v poušti? Čekám na tebe, není to jasný? Jmenuji se Wally, jen tak mezi řečí. Charlie Cox. To neznělo dobře. Teda neznělo. To háje. Opravdu se musí posrat úplně všechno dneska. Sakra. Asi se nevyznáš v motorech, co? No, předpokládám, že ty taky ne. Co ti myslíš? Že jsme v pěkný brindě. Asi z toho takhle nemá crčet voda, že jo? No, asi je čas na malou procházku. No, tak jsme vyrazili. Jdeme. A jdeme. A jak tak jdeme? Ty ses na mě otočil. Ano, otočil. A zeptal ses, Pěkná svině, co, Charlie? koho myslíš? Život přece. Chci říct nejdřív Lou Gehrigova choroba a teďka ten pitomý auták. Počkej, jak víš o Lou Gehrigově chorobě? Protože vím všechno.
Cože? Jsem vševědoucí. Co? Řeknu ti, Charlie, občas seš na redaktora pěkně natvrdlej. Co? Duhaje, co se to děje? Jak víš, že jsem redaktor? Kdo ti řekl o Lou Gehrigově chorobě? Vysvětlení je jednoduchý, kámo. Já jsem tvoje smrt. Cože? Já jsem tvoje smrt. Promiň, já asi nechápu totiž... Dobrá, pomalu. Já jsem tvoje smrt. Ty jsi smrt. Ne smrt, tvoje smrt. Každý má svou vlastní individuální smrt. No a ty máš mě. Počkej, a neměl bys mít kosu a kápy nebo tak něco? Moc se zdíval na Ingmara Bergmana. Dobře. Dokaž teda, že seš moje smrt. Dobrá. Takže máš mateřský znamínko na levý patě. Tvůj oblíbený film, ačkoliv to teda naprosto nechápu, je za zvuku hudby. Máš rád tajskou kuchyni a nemine den, aniž by ses nevyčítal, že jsi vzal práci ve Phoenixu místo v Bostonu. Jo, a taky ses ani jednou nikdy v životě nezamiloval. Ještě něco? Takže ty mi tvrdíš, že seš moje smrt. Pane na nebi, jemu to došlo. Moje smrt se jmenuje Voli. Správně, Voli Scon. jak už jsem řekl. Pěkně trapný jméno, uznáváš? A to mi říká Charlie Cox. Ale Charlie Cox přece není tak Kámo, Charlie Cox. No, do háje! Promiň, on mě honí jak... Určitě- Ještě jednou se omlouvám. určitě jsi v pořádku. Zeptej se. Promiň, jen tak mě napadlo, proč zase měníš povlečení? Je středa? Výborný vysvětlení. I když nejsou zákazníci? I když nejsou zákazníci? I když nejsou zákazníci. Dělám to ráda, Charlie. Mám pocit, že život má řád. Mám pocit, že Motorest funguje. A mám konečně co dělat. Že já vůl se ptal. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Tvůj tchán ti občas pěkně leze na nervy, co? Jo, někdy víc než jindy. Teď zrovna je hrozně mrzutý. Aby ne, už si necinkl více jak půl minuty. Jak to jde tobě? Jo, dobře. Právě jsem se dostal do části, kdy přijíždím sem. Tak rychle. No, ono se toho zase předtím tolik nestalo. Vážně? Promiň, to mě trošku překvapuje. Potom se toho snad stalo víc. Divila by ses. Dobrá. Nahráváš si to? Jo. Říkám nahlas, co mě napadá a později si zapíšu to, co řeknu. Zajímavý. Dík. Já jsem si vždycky myslela, že napsat knížku musí být hrozně složitý. Takhle si napsal všechny své knížky? No, tohle je moje první. A poslední. Sklapni. Promiň, já nechtěla jsem se tě omlouvám dotknout. se, víš, já... Ale říkal, že pracuješ v nakladatelství, tak jsem si myslela... Jo, máš pravdu. Říkal jsem to. Ale jsem jenom redaktor. Vydávám knížky druhým lidem. Aha. Ale tak stejně je to zajímavá práce, nebo ne? Vydávat knížky. Jo, to jo. Je to těžký? Ani ne. Vlastně se pořád opakujou dva základní konflikty. Které? Smrt a láska. Proč ne láska a smrt? Nevím, na pořadí nezáleží. Promiňte vy dva, asi mám pocit, že jsem upadl do kómatu. No vidíš, teďka se to dokonce hodí. Nepůjdeš se podívat? Ne. Vážně? Byla jsem tam před chvílí a byl v pořádku, jenom si vynucuje pozornost. Chvíli počkáme, třeba se unaví. Nebo se uzvoní k smrti. Ale co když... Kašlu na to, Charlie, chápeš? Nikam nejdu, nevrátím se tam, ne teď. Tak, teď už můžu. Já vím, že to zní hrozně, ale někdy si vážně přeju, aby... Vole, já myslel, že tvůj život stojí za hovno. Kde jsme skončili? Jo, takže jdeme oba rozpálenou pouští. Když z ničeho nic, Se na horizontu objeví budova. V tom horkém vzduchu to vypadá jak Fata Morgana. malý motel, stojan čerpací stanice a nesvítící neonový nápis. Počkej, podle mě trochu svítil.
Tak skoro svítící neonový nápis. Náš vlastní malý očistec. Ani nápad. Naše spása. Spása, pěkná díra. No každopádně jsme tady. Moment, hned jsem u vás. Doufám, že nečekáte dlouho, byla jsem... Dobrý den. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Rozbilo se mi auto asi míli odsud. Potřeboval bych si zavolat. Momentálně žádný telefon nemáme. Cože? Funkční, jinak samozřejmě máme, ale rozbil se před 5 dny zhruba. Poslal jsem pro opraváře, ale zatím nepřijel. A vám to nevadí? Ani ne, zvykla jsem si, je tu větší klid. Tohle bude hotel California. Jo, dovolte, abych vám představil. Ne, nevidí mě, nemůže. Co nemůže? Co nemůžu? Já... Pane, Charlie, jste já v jsem pořádku? tvoje smrt, ne její. Nemá důvod nevidět. Jo, no to bude tím sluníčkem, asi víte, já... Raději se posaďte. Děkuju, asi bych měl. V pohodě, já postojím. Co to bylo? To nic, jen můj tchán. Nemůže vstát, je na lůžku. Když něco potřebuje, tak zazvoní. Na můj vkus až moc často. Takže tchán. Smůla, no. A váš manžel nerozumí autům? Ne. A navíc, víte, on je mrtvý. Pardon. Nic se neděje. Ještě jednou se omlouvám, asi jsem se tady zasekl, že? Kdybyste měl zájem, mám 4 volné pokoje. Můžete zůstat, dokud se někdo neobjeví. Jako kdybychom měli na výběr. Vlastně se mi to docela hodí, děkuji. Výborně, tak když mě omluvíte, půjdu vám připravit pokoj. Zatím si odpočíňte. Promiňte, ještě jsme se nepředstavili. Charlie Cox. Já jsem Nel Todová. Těší mě Nel Todová. Bude stačit Nel. Bude stačit Charlie. Tak zatím Charlie. Já jsem Charlie Cox. A já jsem Nel Todová. Nech toho. Co, líbí se ti? Je sympatická. My tady nejsme kvůli randění. Čas tak říkajíc není na tvojí straně, takže žádný techtle mechtle. Umíráš, konec hry, rozumíš? Není čas na to hledat se nový kamarádky. Co když napíšu knížku? O čem asi? No, o tom, jaký to je, to, čím si teď procházím. No tak to bude bestseller. Napíšu o tobě, jak jsem měl pouští a ne proč? Nikdo to nebude číst, proč se namáhat? Kašlu na to. Proč? Proto. Proč? Proto. A tím pádem o 3 dny později. Furt trčíme v tomhle podělaném motelu. Uprostřed pouště. Píšem tu tvoji knížku a čekáme. Na co? To mi řekni ty. Charlie, všechno v pořádku? Jo. Stal do části, kdy jsme se poprvé potkali a A co? víš, napadlo mě, že jsi mi nikdy neřekla, jak zemřel tvůj manžel. Aha, Promiň, možná jsem moc osobní, ne, v pořádku. Přejel ho nákladák. Kamion. Kamion? Chodil na procházky, víš, na dlouhý procházky pouští. Asi, aby si pročistil hlavu. No a jednoho dne se nevrátil. Kdo ví, asi byl moc unavený a chtěl si odpočinout, tak si lehnul na silnici. Takhle umřel. To mě moc mrzí. Mě taky. Byl to dobrý chlap. Musela jsem mít fakt moc ráda. Ani ne. Chci říct, asi ne tak moc, jak si představuješ. Nechápej mě špatně, měla jsem ho ráda svým způsobem. Jenže on byl... No, to máš jedno. Kvůli němu jsem prostě tady. Moc dojemný, já se skočím kouknu, jestli je prádlo suchý, jo? Původně jsme bydleli v LA, měli jsme domek v Laurelově údolí. Měla jsem to tam moc ráda. Jenže on to nesnášel smog, zácpy, plno lidí, prostě všechno. Byl spisovatel jako ty, psal reklamní spoty do televize. Vážně to je zajímavý. Jeho to nebavilo. Nesnášel svoji práci stejně jako všechno na LA. Jeho sen byl penzion. Daleko od bláznivého světa, malý kousek nebe jen pro nás dva, říkával.
Takže jednoho dne jsme všechno prodali a vydali se hledat malý kousek nebe. A věř tomu nebo ne, skončili jsme tady. Připomíná mi to komunismus, taky vypadá na papíře líp. Tak proč ses nevrátila, když umřel? Spálili jsme všechny mosty. A navíc, když jeho táta onemocněl, tak jsme si ho sem nastěhovali, aby tady, tak víš, umřel. No, dny se měnily v týdny, týdny v měsíce. Není to směšný. Nechal se přijet a já žiju jeho sen, místo něj. Vždycky říkal, že všechno chce jenom trochu času a nakonec čas je to jediný, co mi nechybí. Toho mám opravdu dost. Dovedeš si to vůbec představit, jaký to je probouzet se každý den s pocitem, že je to zlej sen? Ale z každého snu se jednou probudíš. Halo, oblečení už je suchý. I kdyby, do LA se vrátím těžko. Bývala jsem herečka, víš? A nebyla jsem špatná, myslím. Vážně? Viděl jsem tě v něčem? Viděl jsi Nivea Girl? To je film? Ne, reklama na opalovací krém. Nemusíš tomu věřit, ale bývala jsem moc pěkná. Proč ten minulý čas? To je od tebe, milý. Neříkám to ze zdvořilosti. Děkuju. Podívejme Charlie žhavý drát. Neděkuji. Tohle je prostě fakt, jsi vážně nádherná. Nel? Travisy. Kousek do tu trčí, brouchaný autťák. A tohle má být jako kdo? Tohle je Charlie Cox Travisy. Charlie, tohle je Travis Dunn. Rád vás poznávám. To je ten člověk, o kterém jsem mluvila, Charlie. Má odtahovou službu. Super! Staví se tady jednou, dvakrát týdně, doveze mi zásoby a podívá se, jestli něco nepotřebuju. Jsi v pořádku? Ano, To je moje auto, to rozbitý. Čekám tu na vás. Nebo na kohokoliv jinýho, když na to přijde. telefon ještě nefunguje. Pořád? Říkal jsem ti přece, ať si to zařídíš. Jo, já vím, jenže Jakoby nestačilo, že jsi tady úplně sama. nejsem úplně sama. Ten dědek se nepočítá. Měla jsem na mysli Charlieho. Aha, Píše tady knížku. neříkej. Jo, je to vážně fascinující, ale nemůžeme už odsud konečně vypadnout. Myslím, že se přihřál motor, ale nevím, nejsem typ, co by se vyznal v autech. Dobrá. Mám nápad. Venku mám věci, co jsem přivezl Nel, tak je spolu vynosíme a pak vás si s autákem otáhnu do Dunsnu. Do Dunstonu? Městečko asi 30 kilometrů odtud. Travis tam má dílnu. Dáme auto do pořádku a můžete pokračovat v cestě. Já toho chlapa miluju. No a nemohl by Charlie zůstat tady, než opravíš jeho auto? Cože? No, neříkal jsi, že ti zdejší ticho pomáhá se koncentrovat na psaní, tak jsem si myslela, chápeš, jestli by to nebylo Vážně? lepší. Ne, Samozřejmě. Je to skvělé, rád zůstanu. Omluvíš nás na chvíli. Jo, jasně, já zatím vyndám pár věcí z nákladáku. Díky, Charlie. Ani mě nenapadne ti Co pomáhat. je? Když manžel umřel, slíbil jsem mu, že na tebe dohlídnu. Jo, já vím. A právě tohle teď dělám. Travisy. Neznáš ho, nevíš o něm vůbec nic. Je to slušný člověk a mám ráda jeho společnost. Víc vědět nepotřebuju. Co v noci? Kde spí? Ve dvojce. Co jsi smyslel? Něco se mi na něm nelíbí. Něco na něm určitě není v pořádku. Znáš ho pár minut. No a? První dojem je nejdůležitější. Poslouchej, Travisy. Já vím, že to myslíš dobře, ale říkám ti, že není nebezpečný. V žádném případě. Máš pravdu, jo, je na něm něco zvláštního, ale kdo ví, možná je jenom smutný. Jenže já z něj cítím, no, jak je to slovo, víš, co chci říct? Podivý? Naději. To je to slovo, cítím z něj naději. Jakou naději, tyjo. Je to zvláštní, s ním jsem ráda tím, kým jsem. Mám to brát tak, že ses rozhodla? Ano, Já se s tebe zblázním. Věříš mi? věřím. Dám jeho auták do pořádku v rekordním čase. To se běž. Máš pořád pod pokladnou tu bouchačku, že jo? Nebudu jí potřebovat. Musím se ujistit, že všechno bude OK. Bude, neboj. Protože si se vrátím a bude po tobě. Spolehni se, Travisy. Nikomu tady žádná smrt nehrozí. V noci jsem vyšel do pouště. Obloha byla černá jako asfalt. Otočil jsem se kolem dokola
a nic jiného neviděl. Jenom naprostou tmu. A miliony hvězd. A pak jsem to najednou uslyšel. Nejdřív jsem myslel, že je to kamion někde v dálce. Ale pak mi došlo, že neslyším hučení motoru. Ale spíš něco jako vytí. Pronikavý, nesnesitelný nelidský zvuk. Byl blíž a blíž. A nakonec nebylo pochyb o tom, že vychází ze mne. Že klečím uprostřed pouště a řvu. A napadlo mne, že nekřičím, protože bych umíral. Ale protože jsem žil tak, jak jsem žil. Tak proto se mi v noci ztratil. Není to ironický. Všichni si furt stěžujete na smrt a přitom máte problémy s životem. No, smrt nedělá jenom nic jiného, než že ty problémy vyřeší. Kde jsi byl? No, pokecat si se samem. Se Samen? Sam skon, smrt toho dětka. A o čem jste si se Samem povídali? Naše záležitosti, co jinýho. S tím dětkem je očividně pěkná otrava. Tělo se mu doslova rozpadá a on se tady furt drží jak klíště. Už to trvá skoro rok. Samé vzteky bez sebe. Zbláznili jste se lidi. Když je čas odejít, tak je prostě čas odejít. Slib mi, že takovej nebude. Cože? Chceš po mně, abych to rychle zabalil a šel? To by bylo skvělé. Wow, telefon funguje. Udělala jsem kafe, kdybys chtěl. A děkuju, koukám, že telefon už funguje. Ano, byly tady ráno, než se probudil. Prosím? Ahoj, Travisy. Cože? Aha. Ne, nic, říkal jsi, že to spravíš, jak nejrychleji to půjde. Jo, řeknu mu to. Ne, všechno v pořádku, takže se brzy uvidíme. Tak zatím. To byl Travis, auto už je hotový. Páni, to byla rychlost. Hodí ho sem ještě dneska. Super. Poslyš, Nel, teď, když je jasný, že brzy odjedu, jo, rád bych ti poděkoval za všechno. Neblázni, tohle je motel a moje práce. Víš, já Charlie, do háje. Moc kafe. moc kafe? Proč jí to prostě neřekneš? Nemůžu. Co nemůžeš? Panenko skákavá, dělej, Sakra. vysyp to, řekni to. Víš, já Dělej. mám Lou Gehrighovu chorobu. No, vidíš. Není to směšný, takhle se... A je to pryč. No vidíš, tentokrát to nebylo zase tak hrozný. Já... Moc mě to mrzí. Proč? Jsem v dobrý formě, občas jsem jenom třesou ruce. Není to vážný. Jen trochu fatální. Já vím, že se říká, že je to fatální, ale jsou to jen teorie. Teorie. A to, že umíráš, je praxe. Nevšimla jsem si vůbec, že bys byl nemocný. Protože nejsem. Jsem v báječné formě a mám před sebou ještě dlouhou cestu. Já doufám, že ne. Promiň, tohle mi moc nejde, vůbec nevím, co bych teď měla dělat. A já snad jo. Člověku prostě jednoho dne oznámí, že Umíráš, proč to nikdo neříkáte rád? že našli něco, co by ho mohlo zabít. Mohlo. A jo, hned napadnou tisíce věcí. Víš, co myslím? Proč já a to není fér a bla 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 bla. Nakonec stejně zjistí, že jenom papouškuje věci jiných lidí, který o tom viděl na HBO. Že ve skutečnosti neví, co by měl říkat nebo cítit. Je jenom v šoku. A tak sedne do auta, stáhne okýnka a jede. Jede a doufá, že mu ten vítr vyčistí hlavu. No, a než se naděje, Je uprostřed arizonský pouště. Dává si kafe s Miss Nivea. chci říct, nevím, možná by měli vydat příručku pro takovýhle případy. No vydrž, mám tady pár starých knížek po Jackovi. Koupili jsme je, když onemocněl tchán. O smrti a umírání. Páni píšou o mně? Promiň, nepřehnala jsem to. Ne, naopak. Díky. Díky tobě se na svět dívám úplně jinýma očima. Nechystáte se rozbrečet Shana? Víš, od doby, co to vím, myslím jen na jednu věc. Přece nemůžu umřít, když jsem zatím vůbec nežil. Strávil jsem celý život vylepšováním práce jiných lidí na místo svojí. Myslel jsem, že mám spoustu času. Vidíš, a to je ono. To jsem myslela, že ty se nechováš jako někdo, kdo je na konci. Ale to jenom proto, že Protože? když jsem tě
poprvé uviděl, bylo to jako kdybych na všechno zapomněl. Víš, s tebou jsem rád, tím, kým jsem. Si přece jenom budu zvracet. Vážně? Představ si, když tady byl Travis, řekla jsem mu doslova to samé. Že jsem s tebou ráda tím, kým jsem. Necítila jsem se takhle hodně dlouho. Ne! Promiň, nemůžu to. Tohle nejde. Co nejde? Já na tohle asi nejsem dostaná, toho bych asi neměla a asi bych se měla jít podívat, co chce. Opravdu široká paleta nechutností, Charlie. Prdele práce, neříkej mi, že jsi... No jasně, vidím mu to na očích. A je to tady, hoši! A že už bylo na čase. Kdo je to? Kdo myslíš? A konečně tady máme pořádnou zápletku. Prdele, všechno šlo jako na drátku. A najednou bác, vyletíš si ze skříně a všechno je vzhůru nohama. Já vím, no není to úžasný. Ne, Kiki, není to úžasný. Právě naopak. Posrala jsi mi úplně všechno. A tím je to ještě úžasnější. Nevidíš, že tady mám práci? Ale vidím. Omlouvám se, já teda, jestli to správně chápu. Ty seš moje smrt a ty seš moje láska? Jasně, drahoušku. Ale říkej mi prostě Kiki. A pozor, jsem tvoje velká láska. Taková, co přichází jenom jednou za život. Jsem jenom tvoje Charlie, protože ses nám právě zamiloval. No není to... Nechutný. Úžasný. Víš, co tím myslím? Pomalu se vším loučíš. Máš už smrt na kahánku. A v tom najednou bác. Uprostřed pouště potkáš báječnou ženskou. Je můj. Ale to by to ale sluší, když se rozčiluješ. Jsem silnější jak ty. Od kdy? Čas je na mojí straně. Jako kdyby na něm záleželo. Víte, co si myslím? Já jsem se asi nervově zhroutil. A vy jste jenom dvě figurky hrající šachovou partii v mý hlavě. Ale tím, že jsem si to uvědomil, znamená, že už vás nepotřebuju. Takže teďka zavřu oči, napočítám do 3 a až je otevřu, vy tady nebudete, jasný? 1, 2, 3. Není rozkošný. Teďka jsi mě vážně pobavil, Charlie. Charlie, A hele, vrátila se. Ahoj. promiň, že jsem předtím utekla, víš, já... Ne, v pohodě, chápu to. Víš co, neměl jsem právo to dělat. Líbat tě. Ale já tě taky líbala. To je fakt. Nechci, aby si myslel, že to dělám s každým hostem. Škoda. Chápeš, normálně se nelíbám s cizími lidmi. To je škoda. Čímž nechci říct, že ty bys byl cizí. Naopak připomínáš mi kopce u nás v Kansasu. Cože? Vyrůstala jsem tam. Na konci zimy v nich zakládali ohně. Byl to neuvěřitelný pohled. Oranžové jazyky kilometry dlouhé se plazí po kopcích. Proč je zapalovali? Oheň spálí starou trávu. Zbudou jen semena. A potom přijde jaro a s nimi přijde nový život. Kopce jsou neuvěřitelně zelené a svěží. A ty mi je prostě připomínáš. Což samozřejmě neznamená, že se budeme na potkání líbat. Samozřejmě. Dobrá, takže si rozumíme. Žádné další líbání. Žádné další líbání. Dohodnuto. Dohodnuto. Asi je poleju studenou vodu. Jak to nefunguje? Funguje. Porušení dohody. Porušení dohody. Pořád si připadáš silnější? Myslíš si, že jsi vyhrála? Jen počkej, děvenko. Tak jen do toho. Jen do toho. Zdá se mi to, nebo cítím komunickou? Nezdá. Máme poslední 2, tak pij pomalu. Dík.
Bude tu hned. Jasně, já vím. Starý pán měl nehodu. Nic se neděje. Chápu. Nakonec mě ani nečekala. Jo, je to docela překvapení, no. Jo. Takže... Proč jsi přijel? Měl jsem něco u sousedů a napadlo mě zaskočit. Někdo by mu měl říct, že moc sousedů nemáme. Já vím, proč přijel. Ty to víš? Co bych měl vědět? A já... No, víš, jestli by si nedal čipsy. On na nebi. Ne, dík. Je tady, protože se mu už dlouho vylíbí Nel. Za to se mu vůbec nelíbí, že se nějaký cizí muž vloudil na jeho teritorium. Je tady, aby dal všem jasně najevo, že je tohle jeho území. Je to tak primitivní alfasamec, až je to obdivuhodné. Můžu se tě něco zeptat? Ano. Proč jsi vlastně tady? Já to říkala. Auták máš porychtovaný více jak týden. Postavený pod oknem, nádrž plná šťávy. Jen vyrazit. A ty pořád trčíš tady. Páni, cítím testosteron. Píšu knížku. Jasně, já vím, ale proč u ní? Kdyby došlo na pěstí, tak sázím tady na primitiva. Protože se mi tady dobře píše. Hele, poslouchej, Travisy, jestli máš Ale problém... chtěl mě praštit. Měl jsem ho a... Páni, Travisy, ty nemáš. No, převlíknul ses. Nazdar, ne, hele. Něco jsem ti koupil. Děkuji. Já jsem zešilý. Dva muži soupeřící o ženu. Láska a smrt. Všechno pěkně na jednom místě. Stačí jiskra a bum. Se spíš odprásknu já. Takže se zastavil. Jel jsem kolem a napadlo mě to. To je milé. Lidi, tohle je vážně trapný. No, tentokrát se to taky hodí. Nepojď se podívat? Ne. Jak ti jdou obchody? No, ale jo, dobrý. Vážně dobrý. Možná si dokonce pořídím druhý nákladák. Páni, to je skvělý. Velká gratulace. Není to sice tak uchvatný jako psát knížky, ale mně to stačí. Co se v naší práci říká nepřímý úder. No, samozřejmě. Vidím, že ses tu pěkně zabydlel, kámo. Jo, Nel je moc dobrá hostitelka. Já vím, až moc hodná. Vážně se nepůjdeš podívat? Ne, poslouchej, Travisy. A problém hodných lidí je, že se snadno nechají využívat. Vážně? Nikdo nikoho nevyužívá, Travisy. To teda ne. Ne, dokud jsem tady já. O to se postarám. Vyhrožuješ mi? Pěstí, dělej. ale varuju. Co to děláš, Travisy? Jenom si tady tak povídám. Přátelská konverzace. Hele, podívej, Travisy, nemyslím si, že bys měl mít právo... A ty snad máš právo? Travisy! Prostě se tady objeví z ničeho nic, nikdo ani neví odkud a ne. A co? Ledím si svýho. To ty jsi ten, kdo přijel a provokuješ. Když se chtěl prát, kámo. Už tě dávno sbírám z podlahy. Dost! Dejte toho nechat, oba dva! Do háje! Bude to takhle, nikdo se ani nehne, já jsem hned zpátky. Podívej, Travisy. Nevím, co si myslíš, že tady dělám, ale... Zajímavá otázka, kámo. Co tady vlastně děláš? Skonává. Miluje. Nevím. Takže, Takže co? co chtěl? Nevím, neřekl mi. Jak to? Proč? Umřel. To je dobrý důvod. Dobré ráno. Proč jsi mě nevzbudil? Je středa. Vypadala si tak spokojeně, že jsem to nedokázal. A napadlo mě, pomůžu ti dneska s povlečením. Je středa. Víš co, Charlie? Co se dneska na povlečení vykašle? Proč ne? Miluju tahle zamilovaná rána. To je naprosto fascinující. Aniž bys tím měl tenhle pisálek jakoukoliv osobní zkušenost, tak si rozdělí proces umírání do 5 fází. Vypadá to jako psaný z příručky pro alkoholiky. Promiň, ale asi nemám chuť. Tak co, Charlie? Ve který myslíš, že seš ty? Popírání, zlo, smlouvání, deprese, akceptace. Nepíšou, kolik co zabere času, tak se Voli! nedokážu...
No, očividně stádium hněvu. Nemáš pocit, že se mnou snažíš smlouvat? Protože čím dřív se dohodneme, tak tím dřív tě dostanu do deprese. A čím dřív budeš v depresi... Můžu tak- se podívat? Tady. Hej! A když jsme u těch knížek Charlie, jak se na tom s tou svojí? No já... Nic moc, no. Jak to? Nějak mi došly nápady. Už? Hm. Aha. A o čem vlastně měla být ta knížka? O mě. Můj život. A smrt. Počkej, jestli tě chápu správně, ty píšeš knížku o svém životě, ačkoliv ještě neskončil? Ano. Super, no a jak skončí? No to nevím. Počkej, ty mi tvrdíš, že píšeš knížku o svém životě a nevíš, jak skončí? Já náhodou vím, jak skončí. Skončí tak, že se svým skonem skoná. No jasně, ale to se stane od téhle chvíle do doby, než zemře. Kolik přibude postav, kolik kapitol, kolik stránek? 100, 1000? Nevím. A to si celý ty, Charlie. Nevíš a sedíš si tady a píšeš si tu svoji bláznivou věc. Neber mě špatně, je to roztomilý. Roztomilý, ale tak trochu zbabělý. Já přece... O čem to tady mluví? Se ptáš mě? A já si vážně myslela, že jsem jediná slepá v téhle místnosti. Já tě znám, Charlie. Znám tě moc dobře. Řekneš jí to ty nebo já? Znám tě, Charlie. Znám tě moc dobře. Řeknou ti, že jsi nemocný. A co uděláš? Zahrabeš se do pouště a povídáš si s diktafonem, jako kdyby byl konec za rohem. Konec stojí přímo vedle. 18 měsíců. 18 měsíců? To je ale spousta času. Víš, co všechno se dá stihnout za 18 měsíců? Mně napadá jenom jedno. Ale ty ne. Ty se zahrabeš do pouště a píšeš memoáry. Víš, co mě napadlo? Ty to neděláš, protože se tohle od tebe očekává. Že se tohle očekává od lidí ve tvý situaci. Dát vztahy do pořádku, zaplatit dluhy. Nejjednodušší cesta, že? Neposlouchej, Charlie, pokud si chceš psát svoji pitomou knížku, tak klidně pryč. Bojíš se riskovat, viď? Od malička. Maminka ti vždycky říkala, neplav moc daleko, nebav se s cizími lidmi, Neběhej s nůžkama v ruce. A ty si poslouchal. Přijal to za svý, nevyčuhoval. Víš, Charlie, ty jsi nikdy nebyl ten, co zvene lidem na zvonky. Ačkoliv je to správný podle pravidel, ale večer si jen odškrtneš další nudný den. A pak jednoho dne ses probudil a Smrt mi seděla na místě spolujezdce. Já jenom dělám svoji práci. můžeš se přesvědčovat, jak chceš, že žít život podle pravidel je správně. V hloubi duše si chtěl ale něco víc. Zbývá mi 18 měsíců. Detaily. Charlie, pochop, že detaily nejsou důležitý. A pro mě už vůbec ne. Já se na všechno dívám z nadhledu. A vidím jednu důležitou věc. Že každý má jenom jeden život. A ty už si velkou část toho svýho promarnil. Což můžu dosvědčit, že jsem na tebe čekala vážně dlouho. Pokud ti můžu něco radit, Charlie, využij každou chvíli, co ti zbyla. Začni riskovat. Popust do fantazii. Víš, byl jsi někdy bezstarostný? Já vlastně... Bezstarostnost. No není to úžasné slovo? Zní jako drahý parfém. Doufám, že ne každý z toho nemocí umře. Nech si ty hovadiny. Všímáš si, že nebrat ho na vědomí čím dál tím snažší? Kde jsem skončila, Charlie? Že jsou případy, Jo, že jsou případy. A kdo může tvrdit, že nejsi jeden z nich? Já. Ať tak nebo tak, čekat tady, než si začneš rozpadat, mi nepřipadá jako ideální nápad. Obzvlášť ne, když je tady možnost, že můžeš ještě něco zažít. Proč to neříct? Štěstí. ty tomu vážně věříš? Samozřejmě. Protože jsi blbá. Jenže... Já mám strach. Jasně, že máš strach, Charlie. Taky se to od tebe očekává. Víš, proto si myslím, že tolik všichni lpíte na své minulosti. Protože se bojíte své budoucnosti. Budoucnosti, ale on nemá žádnou budoucnost. A já říkám, že má. Potřebuji si promluvit s Mel. Druhý kolo. Jo, jasně, dojdu pro ní. Pořád, Charlie, už jsem tady. Viděla jsem tvůj nákladák, co se děje? Tohle.
Co to je? Tvůj tchán. Frank z pohřební služby říkal, že ho tam nemůžeš jen tak nechat. A poprosil mě, jak tě ho zavezu. Co si myslíš, že s ním budu dělat? Já nevím, ale jako nejbližší příbuzný patří tobě. To je úžasný, ten dědek je mrtvý víc, jak tady na furt otravuje. Děkuji, Travisi, si hodil, že jsi mi sem hodil. Víš, vlastně není to jediný důvod, proč jsem sem přijel. Můžeme si promluvit, myslím, o samotě. Jak řekne Nel. V pořádku, Charlie. Dobře, kdyby něco, víš, kde mě najít. Chová se tu jako doma. O čem jsi chtěl popovídat, Travisi? Víš, posledních pár dnů pro tebe muselo být fakt těžkých. Myslím to s tím tchánem a tak. Musí ti chybět. Ani ne. Vážně? Jel jsi až sem, aby ses mě zeptal na tohle. Ne, samozřejmě, že ne. Víš, chtěl jsem se omluvit za minule. Malinko jsem se neudržel. Omlouváš se nepraví o sobě. Nechápu, co ti vadí na tom, že je tady. Připadá mi, jako bys žárlil. Kdo žárlí? Já nežárlím, tohle nemá se žárlivostí nic společného. Dobrá. Ale nechápu, proč tobě tolik záleží na tom, aby tady byl. Už jsem ti to řekla, Travisi. Ráda si s ním povídám. Díky němu jsem konečně spokojená se svým životem. Když to říkáš, zní to, jako kdybys byla zamilovaná. Jsi? Proč jsi zamilovaná? Jenom tak jo, je mi sympatický a když je poblíž... Poslouchej se, pořád opakuješ, je mi sympatický, je to výjimečný člověk. Miluješ ho, očividně. Tak to prostě přiznej. Miluješ ho. Jo, máš pravdu. Miluju ho. Stejně se občas zastavím. Jestli něco nepotřebuješ a tak. Ne tak často, tak máš tady jeho, tak bych je překážel. Vůbec bys nepřekážel. Víš moc dobře, jak to myslím. Prosím tě, Travisi, tolik si toho pro mě udělal, já nechci ti ublížit. Neubližuješ, vážně. Pořád jsme kámoši, ne? Samozřejmě. Tak. Asi bych měl jít. Travisi, Kdybys cokoliv potřebovala, kdykoliv, zavolej. zavolám. Život jde dál. Jo, nákladňák je pryč, tak jsem myslel... Aha. Ten starý dědek zepředu je zezadu. Máš chytej. Tak co, Charlie, už jenom 18 měsíců. V prach si a v prach se navrátíš. Sakra. Dámy a pánové, přidáme 2 žloutky a důkladně mixujeme. Náš koktejl bude brzy hotový. To není vtipný. Tak ta přesně se třásla, co, ta tvoje stará sousedka? Nech toho voli. Pod pokladnou je revolver. A po starým pánovi zbyla spousta prášků. Stačí vzít hrst a je po bolestech, pokřečí. Měl bych to udělat, že? Na světě neexistuje jediný důvod, proč ne. A já bych jde měla. Nechybí moc a dopadne jak stará sousedka. No a? Charlie, vzpomeň si, kdy umřela. Myslím si, že je tady něco, co jsi zapomněl zapsat do svého deníčku. Promiň, ale asi si nepamatuju. Ale pamatuješ, vzpomínej. Kiki, já tě varuju naposled. Tak vzpomínej. Ne? Tvoje máma sedí u její postele. A já stojím ve dveřích. Přesně tak. Táta ještě není doma. Ano. Právě jsme přešli chodbu, abychom se podívali, jestli paní sousedka něco nepotřebuje a našli, jak lápá po dechu. Tvoje máma běží za ní a ty zůstáváš ve dveřích. Máma sahá po telefonu, že zavolá záchranku a A co? ta paní ji zastaví. Většinu času už byla mimo, ale všechno je to najednou pryč. Je úplně při vědomí. A jak máma sahá po telefonu, ta paní ji zastaví. Neříká náhodou něco? Nikoho nevolejte, nechte mě jít. A pak ještě jsem připravená. Co se stalo dál? Šatník. Podívala se na skříň. Nahoru na skříň. Ano, nahoru na skříň. Na co se tam dívala? Na fotky.
na spoustu zarámovaných fotek. Jakých fotek? Fotky lidí, krajiny, místa. Starší pár držící se za ruce se usmívá pod Eiffelovou věží. Muž s černou kravatou sní tančí na večírku. Piknik na pláži, Mladé děvče se směje na kolotoči. fotky dětí, Prázdniny. přátelé, Život. ano život. Pěkný život. Jsem připravená, říkala. Jsem připravená. A ty, Charlie Coxy, ty snad jsi připravený? Mně teda opravdu nepřijdeš, takže okamžitě se přestaň litovat, zapomeň na smrt a začni konečně žít. Kiki, Ano, vážně mě sereš. já vím. No není to úžasný. Co bude dál? To už je jenom na tobě. Asi teď spolu strávíme nějaký čas, co? Když budeš mít štěstí. Charlie, všechno v pořádku, jsem si to povídal. Jo. Neděje se něco? V pořádku, ne, dobrý. Co dobrý, vlastně super. Nemáš, Vážně? jo, nemáš náhodou foťák nebo mapu? Co? Ty někam jedeš? Jo, někam, kde jsem ještě nebyl. Dělat něco, co jsem ještě nedělal. A co tvoje knížka? Bude mít další kapitoly. Takže, Takže co? no jedeš se mnou? Charlie, to nejde, nemůžu to tady jen tak opustit. Ale jasně, že jo, je to jednoduchý. Stačí se vzít za ruce, nadechnout se a jít. Ne, není to takhle jednoduchý. Ale jasně, že je, poslouchej, miluju tě. Haleluja! Chci strávit zbytek života s tebou, chci se probouzet vedle tebe a chci... Co to plácám? Nemůžeš jet se mnou. Yes! Protože ne. Nejde to. Co kdyby se stalo, že bych třeba přestal mluvit nebo chodit? Co bys dělala? Neříkal jsi, že je to jednoduchý. Stačí tě vzít za ruku, nadechnout se a jít. Dej mi pár minut. To se mi snad zdá. Tohle je přeslazená, krajkovaná, růžová noční můra. Jako filmy s Jennifer Lopez. Asi přece jenom budu zvracet. Charlie Coxy, jsi fakt žůžo chlap. Charlie Cox je si úplnej debil. Počkám na tebe v autě. Nic se nemění, kámo. Furt umíráš. To jo, ale ne dneska. Ani ne zítra. A možná... Víš co? Myslím si, že bys měl jít. Asi nemáš páru, jak tyhle věci fungují. Ne, vážně. Zmiz. No já nenacházím slov. Nemůžu jen tak. Víš co, uvidíme se později. Ale teď já ti to udělám jednoduchý. Zavřu oči, napočítám do 3 a až je otevřu, ty tady nebudeš. Jasný? 1, 2, 3. Boli? Připravená. I když mám trochu strach. Já taky, ale tak to vždycky začíná. Co? Život přece. Takže vzít za ruce, nadechnout se a jít.